Sparta Praha. Nejbohatší, nejslavnější a největší klub v českém hokeji. Klub, který každý rok míří na titul, ale už dlouhé roky marně. Jak je možné, že tým s tak obrovským zázemím a jmény v sestavě nedokáže zvednout nad hlavu mistrovský pohár? Pojďme se podívat. Proč má Sparta problém vyhrát titul? Jedna tlak z historie. Sparta je největší hokejová značka v Česku. Historie, fanoušci, obrovská tradice. Ale právě to je její největší břemeno. Každý rok se od ní očekává vítězství. Každý zápas je pod drobnohledem médií. A hráči? Ti často nedokáží unést tlak, který je na Spartu kladen. Matka to, co pro jiné kluby je motivace, se v Praze stává obrovskou psychickou zátěží. Dvouhvězdný kádr, ale chybí chemie, Sparta má peníze. Každé léto přivádí velká jména, zkušené reprezentanty, cizince, hráče se zkušenostmi z NHL. Na papíře je to vždy tým, který musí dominovat. Jenže papír není led. Tolik hvězd v jednom týmu často nefunguje dohromady. Chemie, obětavost, role, to jsou věci, které se za peníze koupit nedají. A právě to Spartu rok co rok sráží. 3 play-off, jiná soutěž, ve základní části Sparta většinou patří ke špičce. Vyhrává, střílí hodně gólů, baví fanoušky. Jenže přijde play-off a najednou se všechno změní. Obrany jsou tvrdší, gólmani lepší, soupeři hladovější. Sparta ztrácí sílu právě v těch nejtěžších zápasech. Často ji vyřadí týmy, které jsou sice na papíře slabší, ale v play-off bojují jeden za druhého. 4 příliš velký tlak z vedení, nesmíme zapomenout ani na samotný klub. Sparta je řízená jako obrovská firma. Vedení tlačí na výsledky, mění trenéry, když se nedaří, a fanoušci jsou nespokojení už po pár prohrách. Tohle prostředí není ideální pro budování dlouhodobého vítězného týmu. Sparta je často týmem velkých jmen, ale nevždycky týmem, který táhne za jeden provaz. Závěr. Tak proč Sparta nevyhrává titul? Možná proto, že je až příliš velká. Možná proto, že tlak, hvězdný kádr a očekávání jí víc svazují ruce, než dávají křídla. Jedno je ale jisté, až se jí to konečně povede, bude to jeden z nejsledovanějších momentů v historii českého hokeje.